Ahoj, já jsem Aki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme po hodně dlouhý době Šárka. Je tady halloweenský update, nebo respektive vůbec nějaký update, jo? To je pravda, no. Jinak nepamatuju si, že by tady někdy byl nějaký update. Invitneš mě, když tak? Invitu, jenom tě hledám tady invite, jo, máš to tam. Jakože přidali... Mod. Jo, já právě koukám, jako co vezmu, jako tak vezmu tohle třeba, to má klasika třeba, naše, třeba, jo. Třeba. Přidali po dlouhý době teda jakože vlastně update, no. Vlastně byl nějaký vánoční, si tam pamatuju, vzpomenu si vánoční, některý ráda bych se teda koukla na ty dýně, jo. Ale tak trochu, už je vidíme. Hustý dýně, tyhle ty krajní vypadají hodně, hodně divně. Ježišmar, mě se ukázalo, že jsme měli potopenou loď, to bylo fakt? Divný. Jo. Ježiš, dlouho jsem tady neřídila. Oho, oni jsou i ty ostrovy nový, hustý. A dobře, ale zrovna duch. Duchovej šárk a toho můžeš právě dostat z toho eventu, co jsem tak jako viděl, no. Jo. Tak tady máme teda krásný ty ostrovy, ty vypadají fakt hodně dobře. Jo, to je fakt super. Zkusíme nejdéle přežít a pak se určitě koukneme do storu. Teďka jak řídím, tak se koukat nebudu, jinak tady máme kříže dokonce a lepky. Asi bych objela všechny ty ostrovy, ať vidíme, co na nich je. A jsou tam nějaký ruce, jsem tam viděla. Jo, nějaký zombie ruce, no, máš pravdu, jinak to viděla je tam vpravo. Prostřed, no. Zajímavý. No, tam okay. V pohodě to objedem. Že on jak je ten duch, že jo, tak to je šílený. Jo, yeah, sorry. Super. Už se šim. Já taky, v pohodě. Ty byle Vašku. Sorry, já musím se nějak naučit mířit. Takhle jo, já budu střílet. No takhle třeba střílej. Tady máme dýně. Jinak ty stromy jsou obecně strašně divně zakudrlecený, ty větve. No má to mně přijde, že to je takový tématiky, ježišmarja. Nevím, jak se teďko přímo jmenuje ten film, ale je to od Tima Bartna, nevím, to je jedno, nevím to řešit. Okay. To je takový hororový filmeček, takový animovaný, no to je jedno. Já tak to jsem opravdu neviděl, jinak tady máme opět dýně. A byl tady... Tam byl blesky. Že jo, tak jsem si říkala. Škoda, že ten maják ještě není nějak udělaný do toho halloweenského stylu. I do lobby by mohlo být ještě dobře. Víc, ale jo, tam, jo. jsou tam aspoň ty pumpkiny a takhle, jo, to je zase na jednu stranu no docela fajn. Aspoň, proč to střílíš? Jen tak. Aha. Aspoň změnili ty ostrovy, to se mi mega, mega líbí. Jinak viděl jsi teďka někdy šárka? Teďko v tuto chvíli vůbec. Takže já se trošičku právě obávám, jako kde by mohl být, no a... Počkej, ne, to tam někdo odbouchnul, tak ne, já jsem si myslel, že tam za náma, vidíš, on se tam jako odbouchává do zadku. To je taky tady právě divný. Nějak objíždím, že bychom se, hele, blesk, co to značí, lidi, pokud víte, co to značí. Dáme, napravo, vidíš, jo? Jo, před náma. Co značí ty blesky, tak mi to napište do komentářů, protože to bylo fakt divný. Nebo jestli to něco třeba nespůsobuje, nevím, zbraň, jo? Si spíš myslím, že to je právě vždycky jen do jednoho ostrova, a to je ten kolem, který jsme teďko projeli, víš? Mm-hmm. Že to jako není nic jako extra, ale přijde mi, že... Mí to bylo teďka prostě do tohohle toho, co je před náma teďka, nebo v polovní straně. To právě neviděl. Tak vypadá to, že to evidentně bude asi víc takových jako easter eggů, když to tak blbě řeknu. Zajímavých věcí, jinak to bude hodně dobrá. No, pod ní teda bych se nechtěl jako plavit. Já taky ne. V té zelené vodě. Celkem mě zajímá, jak je pod ní vidět, jestli je to v pohodě a tamhle je. Tak jdem útočit. No, jak? Já se bojím toho, že instantně půjde po nás, že bude tam po nás. Je. Jo, vidím ho. Okej. Okay. Počkej, já se musím přebít a nepřebím. Boha. Okej, okay, tamhle, vidím ho, jo. Zkusím to. Ne. Ty tady s tímhle tím já nevím proč, ale mě se blbě hrozně jako střílí, jo. Možná si zase samozřejmě vezmu asi AKčko moje oblíbený. Víš, no takhle, tak počkej. Střílím. Jo, trefil jsem se, jo. Super. To by bylo fajn, kdyby po nikom šel a my přesně takhle byli to, jo. Teďka si musím dávat bacha, aby nešel po nás. No jasně, takhle když tak to hodím, tak jako kdyby náhodou šel za náma. Jo, jde tam, tím směrem. Počkej, kde seš? Ha, ty jsem to? Jo, ne, tak to já jsem nebyl a někdo mu ubral. Okej. Okay. Ale někdo tam je pod vodou. Tamhle. Prosím, pojď. Pojď sem, šárku, je to tě vidět hezky. Tma. Tma.
Střílím teda do něj, no, jako, a já mám zvlášť tu gunu z vánočního eventu, no. Takže házím ty dárky, že jo? No jasný. Taký otravný s ním. Chlapče, pojď sem. Chcem si s tebou hrát. Ale tady jim zap... No dobrý, jo, on tady šel potom na tom klukovice tady nahoře. No tak to je jasný, no. Si to nedával, no. A přežili jsme ale my tři, tak to je tak dobrý. Jo, to je paráda. Jdem si projít lobíčko. Dokud můžem, dýně jsme tady viděli, tahle ta dýně vypadá dost zajímavě taky. To je fakt divná, jasný kosti, rakvičky, kosti, obří dýně, která svítí, to vypadá hezky. Obří dýně, co svítí. Dokonce tady máme i hřbitov tematický, good. A řekla bych, že na, jo, furt zaplý shift lock, na ostro... Je obecně tam asi nic moc, asi, juhu, tady jsou taky, je tady nějaký shop. Aha. Taky invite-ní. Jo, hned jdu na to. Čtvrtá odhora. Jo, jsi tam. Třeba já nemám ráda, proč tohle to nejde už automaticky hodit ještě dolů, ale prostě těch 15 sekund musíte počkat, než se to dá pryč. Tahle ta dýně vypadá taky dobře. Jdem kachnu, jo, dobře. Můžeme dát kachnu, tentokrát. Dobře. Já jsem se vzal teda AKčko, abys já jsem se pokusil teda střílet nějak lépe, tak uvidíme. Ty ruce jsou fakt hustý. Ruce? Jo. Jo, tyhle ty, už vím. Z té vody, no. To se vůbec nedivím. Budeš řídit nebo já? Já budu řídit, mě baví řízení. Dobře. Mám to, pokud už jsem sednu. Usazen. Dobrý. Taky, tady máme, zajímavý ošárka, jo. A hlavně nezapomenout se podívat do toho storu. Já jsem se koukal, neviděl jsem tam vůbec nic moc novýho. Jo. Já mám právě takový blbej dojem, že jakoby oni už do toho storu dávat nic nebudou. Už jen z toho důvodu, vážně, že prej jsem slyšel... Dementi. Právě já jsem slyšel, že vlastně oni dělají na druhém díle. Jo. Tady zachráníme tomu... lidi. Já bych se právě tomu jako ani nedivil, kdyby už jako nějaký nový zbraně, jako že by si je nechávali právě do nového dílu, jo, prostě, jo. Ale jako v tomhle tom fakt těžko říct, no. Tyhle týpku, tak je to dement, nechce s tebou jet, tak kašli na něj, no. No, další dement. Ježiši, já se takhle hezky obětuju a... No nic, pozoruj, kde může být... Tamhle, jo, nalevo, tamhle. Jo, tam byl. A zrovna si vzal loď, která je úplně na pěst. Ale dobrý, no. Je vyčkat. Nevidím ho nikde. Jo, tady je. Za náma jde. Pozor. Tím taky. No, já střílet nemůžu. Ty jsi mu... Ne, neubral. Ne, aha. No, tahleta loď je úplně na pěst. Pardon. V pohodě, protože je méně rychlá. Já nevím, střílím, co to jde. Já teďka taky. Jdem do vody. Ještě jsem ubral. A kde je? Snažím se, tamhle na druhé straně až. A kde je Václav? Kde seš ty? Já jsem pod vodou. Já jsem tady, já ahoj, vidím. Za tebou. Jo, vidíš mě? Nevidím nikde, nevidím, tamhle dálce až. Jaj. Na prd, jak máme teďko něco dělat nebo fightit, když on je... Ale má málo, prostě, takže bych řekla, že umře, takže podle mě výhra. Já si taky myslím, jako máme ještě 150 sekund a jako já se mu teda musím říct, že ten AKčkem dával velký damage, mi to teda přišlo, jo. Což já jsem byl teda až docela jako i překvapený, kolik jsem mu dával. Ale pojď, jestli chceš, můžeme být tady aspoň na těch troskách. Jo. Už tam pluju. Teda by se právě celkem hodilo, no tak vyplav nahoru, šup, tak, no tak, a tak, hele, jsem tady na trosce. Ne, jo. Moc to otáčí. Na trosce, dobrý. Která se otáčí, jo, Vendo, buď tam. Dobrý, Počkej, teďka musíme vyvažovat, ne. Ne. Tak každý jde na něco jiného. Já jsem si chtěl dělat potku. Dobrý, mám to. Počkej. A co dělají určitě ty ploutve tvoje, bože? Ne. Václave. Nesvádí to na můj ploutev. No, co jinýho by to bylo? Všechno si tady rozhejbal. Všechno. Tak sorry, že jsem těžkej, že to rozhejbu.
Ježiši Kriste. A vzadu se pojď, co to tam, jak to tam jezdí. Je, už je tady. Ještě, mám ho. O, super. Já jsem si jako vystředila jen tak pro radost, ale ne, že bych se trefila, ale to nevadí. Kápu. A dobrý, hele, dali jsme si to, máme to vyřešený. Jestli chceš, podíváme se do toho shopu ještě, a já teda jsem v shopu nic neviděl. Jediný, co tady teda jako je, že teda můžeš si asi nejspíš koupit teda tady tu rakev, tu už já mám. No, ta už tam byla, no. Ten pumpkin launcher, ten my máme taky a pak tady tohohle ducha, no, ale to, nevím, to mi nepřijde nějak extra jako super zase jako, nevím. Jinak žádný jako zbraně super jako, tady nic novýho není, no. O, Titanic a dva žralci. No to dopadne. Jo, jako takový jako nic moc, ale jakože fajn, jako není to nic, přijetí. Náš božský Vicky a Nicky. A Nicky. Vicky a Nicky. Vicky a Nicky. Teďka si říkám, jestli nebudou spolupracovat. Oh, já jsem vepředu, zahraju jsi si kapitán? Na Titanic. Jsi kapitán? Nejsem kapitán. Škoda, anebo já bych mohl jít do toho, abych byl kapitán. Anebo si můžem vzít tu lodičku, nechceš? Chceš? Tu malou, no, mohli jako bychom. Jako můžem. Můžem teoreticky. Tak jako bylo by to prostě jednodušší, že jo? Tak jestli chceš, tak pojď doma nahoru úplně a doprava nebo doleva. Dobře, už tam běžím. Rychle, rychle, je jedna volná, jo? Tak rychle. Dostan se tam. Vidím tě. Ježišmarja, kdo to udělal, sakra? Já to pustím dolů, jo? Jo, pust to, já se tam nějak vylodím ven. Vyloď se, pojď tady ke mně, pojď. Zkuš tam! Já se snažím, počkej, o to jde pomalu. Tak, už jsem dole. Jestli mě někdo sežere, tak tě zabiju. Já jdu k tobě, už jdu k tobě. Kde seš, počkej. Otoč to. Tady. Jo, hele, tady. Jedu, záchranná lodička, hele. Tak šup, pojď. Dobrý. Tak, teď, já, Vicky, jedem. Já jsem netrefila, já trefila. Ne, počku. To je Vicky, boha. Nás zabil schválně. Já jsem to věděl, že instantně půjde po nás. Nezmete, jako mě zabil. Vicky! To si chlapec jeden. Vypije. To teda. Měli jsme možná zůstat na tom Titaniku. Tak, krása. Teďka jsme opět v této krásné vánoční perníčkové lodi. Jinak šarci. No. Jak chtěl říct, rychle lodi, pardon. Rychle lodi, ano. Jinak šarci minule vyhráli, nebo respektive Vicky vyhrál. Jak blízko. Ano. Jsem ho trefil. A ujíždím na druhou stranu. Trefuju se, pomalu, ale jistě, dobře, jo. Dobře, tak se vracím. Šmá tam nějaká loď z toho. No prčic, neměla jsem se vracet. Ježišmarja, neměla jsem se vracet. Vypadni, záchrana. Lítá všude, co se děje? Co lítá všude? No ta loď tam, ta já jiná. Já jsem ji tak trochu vykolil, ale dobrý, asi jsme v pohodě. Aha, takže za to můžeš ty jako jo, no, chudák lodička. No já jsem tak trochu jako nejela. Ale, hele, zachránila se nám. Jo? Takže okay. Zase musíš to brát jako pozitivně. Já to beru. To je fajn, tady zase rozčiluje můj chat. Dobře, já jsem teďko tady zase trefil, už má, co se děje. Pod náma podjela. Zase nějaká jiná loď. Okej, okay, kde je ten žralok? Nevím, nikde tady byl, pod náma. No, nevidím je ho. Je pod vodou, tam je. Aha, teďka tam nikdo do něj úplně taky mega šel. Tak ven, zabíjej. Já se snažím. On byl teďko dole někde, už má fakt málo, já vyskočím. Pojď, zabij si ho. Mamo! Super, easy. Tak to byla rychlá jízda. Rychlá jízda. Ne, nejsme v něčem jiném. Krása, jinak už mám tisíc šark zubů. Skvělý. Hezky si šetřím, jo, sice pomalu, ale jistě. By si mohla něco koupit. No to jo, ale já si šetřím pak, až si něco jako vyberu, tak si teprve něco koupím. Ale jinak, já bych to tady asi ukončila. Řekla bych, že nevím, 3-4 hry, nevím kolik jsme jich měli, by asi jako stačily. Sice ani jeden z nás žralok nebyl, ale to vůbec nevadí.
teďka chvilku tak jako prodlužuju to double shark, pokud jeden z nás nebude, že jo? Kdyby někdo z nás byl, tak ještě si dáme jednu hru. Ale řekla bych, že spíše asi ne, takže... Já taky myslím, že asi ne, no. Překvapení? Ne. Ne, Sims fan a druhej... No. Ne. Není. Je to Eliška, gratuluje Eliško, ale my to tady hezky ukončíme, teďka vidíte strašně hezkou, že jo, maky. No nic. Mějte se krásně, my se vidíme u dalšího videa, takže čus. Čus.